Ahoj kamarádi! Já si to jenom zjuknu, jestli mám naladěno. Tak, dobré. Tak, doufám, že se mi pomaličku připojíte. Někteří z vás. Tak. Co si dáme za písničky? Je dneska úterý, doufám. Je. Super. Tak, co si dáme? To, co dáme dali. Tak, koukám, že jsem si ani tady nestihla zavřít, a to je jedno. Tak. Co my si můžeme zahrát, co? Ahoj Eriku, ahoj Martine, zdravím vás. Tak, co si zahrajeme za písničky? Máte nějaké přáníčko? Ahoj Sáry, píše Martin. Ahoj, Martin. Tak, mě zatím nic nenapadá. Napadá někoho z vás? Nějaká píseň? Co si dáme? Musím měla vytáhnout asi. Já zkusím za zrcadlem zatím, než se mi připojíte. A... musím ještě naučit pořádně s tou novou kytárkou. Tak, já se napiju. Jsem jako první, co, Martine? Asi je možná, jo? Ahoj, Sárinko, západ slunce. Tak já se teďka připravila za zrcadlem, tak když tak potom dáme západ slunce. Jo, může být? Co požívá,
Tak ahoj, ahoj, zdravím vás všichni. Tak koho mám pozdravit všechno? Tak, teda vás tady je. Super. Takže Martina už jsem zdravila. Ahoj Sárinko, západ slunce, Jardy jsem, doufám, taky pozdravila. Ahoj Jary, když tak, kdyby náhodou ne. Je tu i Míša, Míša píše ahoj. Vítek je tu, ahoj Vítku. Peťa je tu, ahojky píše, hezký, to je super. Jarda, jsem rád, že jsem to stihl. Že jsme to stihli. Teď jsme se vrátili ze slavnostní promoce. Luba, hudba a zpěv. O, hezký, tak to je super. Tak to je krásný, tak to gratulace teda. Tak, já jsem se teďka právě dívala na ty naše morčátka, protože oni se začali tady nějak jako rvát, tak jsem se tak jako dívala na tu bitku. A jakože nebyla to jakože by do krve, ale měla jsem o tu jednu strach. Tak, já jsem slíbila západ slunce. Tak, mám já tady někde text? Nemám, myslím, že. Tak, já se podívám aspoň, jestli tady mám někde nápovědu 50/50. Tady je, myslím, něco. Nebo přítelé na telefonu. Halo, halo. Tak jo. Takže dáme západ slunce. A vy mi když tak píšte, co dalšího si dáme, jo? Oh, teď si to vzpomenout. Jo. Právě když slunce zapadá, ten srdce je
Hurá, zase se mi tady tak hezky připojujete, to je perfektní. Takže Erik píše, tak když tak prosím květ barvy srdce nebo změnu, děkuji. O, květ barvy srdce, ten už teda pěkně dlouho nebyl. A zdravím El Tepec, zdravím. Omlouvám se, točím. Chceš kapra? Teď ne, děkuji. Tak, takže... jo, pozdravila jsem a z květ barvy srdce teda dáme. Dobře, takže já se nachystám teda na květ barvy srdce. A změnu můžeme taky. Takže dáme první květ barvy srdce a potom když tak změnu. Já vůbec netuším, jestli je ještě můj hra. To už tak dlouho ta písnička nebyla hraná. Že doufám, že si vzpomenu. Nohy nevidí, nenaslouchá. Mluví víc, než má. A v rukou svých květy drulí. Cesta mě zaniká. Písek sype se. Čas má rychlý stát. Zdravím Lucku, ahoj, to jsi ráda, že tu dnes jste, to je perfektní, že stále a stále a stále to se mnou jste.
Jaký jste měli týden, co? Doufám, že jste si ho užili, doufám, že jste to měli příjemný, všechno. Já teda musím říct, že jsem měla teda pracovní týden, ale naprosto super. Tak zkontrolujem. Ona prostě drží, no. To je úplně úžasný, já jsem tak spokojená, šťastná, že ho mám. Že ona opravdu drží. Je to zlatíčko. Tak a to kolikrát do ní bouchám, že? No jo. Krásný. Jsem spokojená. Jaký jste měli týden? Já jsem dnes celý den tak nějak, protože mi dovezli nové rostlinky na zahrádku, tak jsem tak nějak dělala na zahrádce. Sázela jsem je, takže dávala jsem je do místeček, kde jsem je chtěla. Udělala jsem si přesný plánek, takže jsem je dávala přesně tam, kam jsem chtěla. A jsou to nádherné rostlinky, takže věřím a doufám, že budou pěkně růst a že se jim bude dařit. Takže to já jako, to já ráda, tady ty rostlinky. No a co jsem dělala celý týden, úplně nevím. Já bych řekla, že to tak nějak všechno rychle utíká. Úplně šíleně moc ten týden tak rychle uteče, že ani nevím, co jsem přesně dělala. Furt něco, ani nemám čas stříhat videjka, že? Každopádně z víkendu, teď nevím, jestli to byl tento víkend, ne, minulýho víkendu, jak bylo zažít Blansko jinak, tak jsem vám tam dala aspoň video, ale to jsem asi říkala už minule, doufám teda, že už tam bylo minulý týden, tak se můžete podívat, jak jsme to s Ríšou a Ondrou, jeho tatínkem, pěkně rozjeli v Blansku. A doufám, že brzo bude zase nějaký taková možnost. Teďka tam vypadá to v diáři docela volněji, což je sice fajn, ale klidně by se tam dalo dát nějaká akce. Bylo by to super. Tak, dáme si teda změnu. Pro změnu. A vy mi pište, nezapomeňte psát, co jste dělali tento týden, jak jste se měli. Co se vám líbilo, nebo nelíbilo třeba. Radši, co se vám líbilo. Mění svět, něco
nějaký další přáníčko? Zatím tady nikoho nevidím, že by psal. No jo, no. Tak. Ečko se mi nějak nepozdává, co? No, ale jo. Co se mi tam nelíbí? Já jsem furt náručná, že na ty kytárky. Tak se naučit, na kterou stranu ho na to ukazuje. Jo. V tom ještě se nejsem úplně zběhlá teda. No já když trénuju, takže přes týden trénuju úplně jiný styl vlastně hraní, než tady hraju, takže to vždycky prstama vybrnkávání a tak. A tak trénuju na tu starou kytárku, že jo, abych si nějak šetřila tady tu. A ještě zdravím dekorace. Nebo Marcelku, jestli se to dá tak říct. Tak, jsem ráda, že se dneska díváte. Elišku ještě zdravím, jsem neviděla. Tak, jsem ráda, že se díváte. A co budeme další písničku dávat, co? Něco si dáme pěkného, co se vám líbí za písničku, co? Já se ještě napiju. Dneska já jsem taková trošku uklidněná. Já se omlouvám, že nejsou úplně tak jakože rozverná, tak jak normálně běžně. Dneska opravdu cítím se taková jakože uklidněná v takovým tým opravdu. Dneska by se mi líbila nějaká ta pohádka. Maximálně přečíst pohádku, ale jinak nevím. Nebo vymyslet nějakou pohádku. Že takhle z placu, tak jak jsem vymýšlela dětem, že? Já vím, že jsem tam měla ještě jednu tu pohádku, ale to si asi nespomenu úplně celý znění a v podstatě ten hlavně tu pointu, na kterou jsem psala tu pohádku, že? Protože já jsem vždycky psala pohádku s nějakou pointou, něčím, co mě mělo tomu dítěti, kterému jsem to vlastně vyprávila, něco jako do toho života dál dát, takže to by asi bylo docela teďka z fleku. Stroj času, no výborně, tak si dáme stroj času. Stroj času, tak se podíváme, jestli ho tady někde mám. Jari, děkuji za to, že mi pomáháš sestavit playlist. Děkuji. Tak bych si měla tady dát nějakou stoličku, židličku, něco. Jak dám výš tu nohu, protože já když mám skřížený ty nohy, tak mě bolí nohy potom dlouho. Stojí,
ponořím se do hlubin mocného času. Tady a teď vstupuj tu za mnou branu do věčnosti. Chytal křeš do ruky. To bude tím, že nejsou zvyklá na tu novou kytaru. Oh, no jo, no. Já budu muset trénovat i víc. Víc. No jo, když ona je nová, tak co se dá dělat. Tak, zdravím ještě Jitušku. Jsem moc ráda, že tu jste. Tak, oh, to je drsný. Jde poznat, že je to jiná kytara. To tady aspoň bude poznat už, jak já dobře nebo špatně smačkávám struny. Ono je pravda, že jsou to zase je pajeněk, ahoj. Že jsou to zase 12 struny proti těm mým 10, který já normálně používala. Je to docela makačka. O, děkuju za prstíky, super. Musím se to naučit. Jak budou koncerty, tak to musí jít jak po másle, že jo? Tak, co si dáme? O, něco lehkého. Dáme si bublinu, ať já dostanu tu křeč z rukou. Zahraješ mi tu novou písničku? A, jasně, pájí. Tak, dáme si potom to. Ale já s dovolením pájí, než bude nová písnička. Tak já si dám bublinu, protože mě teďka fakt jako během téhle písničky chytla tak křeč do ruky, že jsem normálně myslela, že ho nezahraju ani. Oh. Chce to trénink. Chce to pořádnej trénovat. Jo. Teď se nesmím. Nesmím to. Nesmím se flákat. Tak, a co já jsem to chtěla? Jsem ještě něco. Něco jsem teďka chtěla a nevím co. Že dáme bublinu. To vím. A dál už nevím. No tak jo, dobré. Nespočet bublin vytvoří věnu, jedna vedle druhé stojí si po boku, občas se ztrácí, tvoří se nové, za nebou spolu zakryjí hladinu, chci teď být také bublinou, která si dobru přidá. Předat radost do světa, ta ra ra ra, tam ta ra ra ra, tam ta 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 ra ra ra, tam ta ra ra ra, tam ta ta. Samotná bublina, ta dříve praskne spolu, ale budu a dlouhý čas tuškou na oči, píši ty chlubaně, obvině, kterou mám, i když se rozplyne, chci ty být také. Aspoň ruku a dáme si podvíčky. Akorát, jo, to jsem se chtěla podívat, kolik je vlastně hodin. 7, páni, my už máme zase našu půl hodinku hotovou. No teda. Tak jo, tak se podvíčky teda pomalu, ale jistě rozloučíme. Já ju nechám asi dneska níž. Asi ju nechám níž, protože se mi dneska nechce zpívat nějak vysoko. Jo, ještě se napiju.
Tak. Jejo. Fajnku, nebude toho dva. Teď to bude úplně normální. Ten novej akord je tak krásný. Akorát mě z toho byly prsty. OK, to nevadí, to jsou ráda, dívky. Po schodech stoupám, pod pódiem křičí dav, své nohy po se vidím. Na černé podlaze mé oči setkají se svými, nohy podlomí se mi v tu chvíli, divoce srdce rozbuší, to tvůj úsměv rozezní. Pod víčky stále nosím ten obraz mého snu, obraz, co mé tělo rozjíždí. Na plátě jedlou zahradu, naší lavičkou houpavou, kde choulím se v tvém náručí, kde jsme s dětmi v bezpečí. Já moc děkuji taky, že jste se mnou byli dneska a doufám, že jste si to užili stejně jako já, protože mi s vámi je nádherně. Ještě pozdravím Ivonku a Jitka píše krásný večer, já taky přeju a mějte se nádherně a zase příští úterý v 8 hodin. Doufám, že si zase vyberete nějaké písničky, že si zase budete přát a klidně si přejte i něco jiného. My teď o víkendu jsme hráli i hru. Vlastně to, kdo mě zná nejlépe, nebo jak se to jmenuje, to, co jsme hráli vlastně spolu, tak si můžeme klidně zase někdy zahrát o něco, co? O nějaký CDčko nebo něco takového. Tak se mějte nádherně a doufám, že se zase příští úterý uvidíme a že budete všichni zdraví, čilí a úžasní. Tak jo. Ahoj a díky, že jste byli zase se mnou dneska. Mějte se.